číslo 12 umístěného mobilního WC. Navrhovatelé tohoto jsou paní Pajlona Katová a pan Kářivý Sokol. Chce to tu možná, nebo myslíte si, že toto... Takový velice rychlý ohodně mobilního WC, ten bod je možná z mé strany bezpečně nastavený, kde je spíše umístění WC v blízkosti oranžového hřiště, kde je uzavření a kárny to trošku problém. A většina dokumentických umístění WC bychom ulehčili sousedním ulicím. Samozřejmě ideální bylo, aby tam bylo přebalovací pult, vzhledem k tomu, že to hřiště je pro děti. Optimální řešení z mého pohledu by bylo například dočasně mobilní WC. Jestli chceme pořídit televizní techniku, tak si myslím, že vzhledem k tomu, že vedle bude policejní stanice, tak nějaký dohled by tam eventuálně aspoň symbolický mohl být. Druhá věc je, nevím, nakolik je třeba možné policí možné dohodnout nějakou úpravu toho projektu tak, aby někde v rohu byl vles na nějaký stabilnější záchod, jakmile bude postaveno. Kdyby tomu z provozního hlediska řekl, že WC tady bylo, že WC spořilo, poté se WC vykoupilo. Myslím si, že je to nápad dobrý, ale je to trošku předčasně navržený, protože to WC, pokud by se koupilo, tak stálo v blízkosti oranžového hřiště, tak je možná bohužel třeba na hasičské soutěže. Samozřejmě musí být nasmluvaná firma, která to bude pravidelně čistit. Ale že trošku předbíhám, že by to řešilo příští rok, jakmile bude ta služebna stála, protože to opravdu teda to má smysl, aby na to někdo nezničil, když tam teda můžeme spolící se dohodnout, až tam budou dávat tam ve finále té stavby, že to někdy třeba v létě, budou tam dávat kamery, to bude pravda, s tím se počítá. Jenom teda ta kamera měřila i na to WC, podle toho na to místo. A si myslím, že by to tam bylo stále dobře časné. Já bych teda jestli by teda třeba pro ten jeho návrh na mobilní nebyl teda jenom jako dočasný, a v rámci rekonstrukce lodníka, když se bude teda rekonstruovat pro potřeby policie, jestli by se tam nedalo počítat nějakým záchodem, který byl přístupný zvenka? Zatím to nevypadá, protože ty policejní předpisy, jak teď projednáváme s krajským ředitelstvím policie, jsou natolik přísné, že tam prostě a to střežení je jedno, ty dokonce zapojí z nějaké části, že tam nemůže být prostě přístup k veřejnosti, dokonce chtějí třeba mezi těma dalšíma zbožíma částma postavit nějakou stěnu, která bude důstřelná, neodpostupovatelná a tak dále. Že určitě ne v rámci té policie, spíš to vypadá na tu mobilní kabinu, kterou bychom mohli použít v tuto zbožení. Ale opravdu je potřeba to řešit, až to tam bude stát. To tam prostě řešit, kde to bude stát, jak to budou dílat. Že bez hlídání toho skončí špatně. Městský dům, a my si tam nemůžeme, tím to pronajmeme, a my tam nemůžeme umístit záchod pro naše lidi. To se nedá vyjednat s nimi, aby se udělal takový výsledek. Ale on je náš, ale pokud za něj chceme nějaký nájem, a pokud tam máme služebna na úrovni, tak by se tam nemůže být. Ale na polovinu ne, že druhá polovina domů by měla být. Jsem pochopil, že to se neví stále. Druhá polovina domů je rezervy pro další rozšíření služební a v podstatě tam zatím bude probíhat provoz knihy. A i ty děkuji, můžeš. No ne, jsou tam asi ty opatření, se stejně budou muset realizovat. Ne, děkuji, ale já říkám, jako, já si myslím, že opravdu jako ta kabina je dobrý nápad, ale to je rekonstrukce. Je spousta lidí, co bude myslet, že už bylo pozdě. Na to, aby tam bylo WC. Tam bylo určitě několik tak si to vloží do jara, si myslím, že budou dole. Já nevím, jak dlouho vydržíte vy, ale obvykle do jara ne, teda, když jsem s dětma na hřišti. Mluvím o tom, že to hřiště tady funguje od roku 2009, to je 10, no, to je prostě ten problém tam se rozdělal, by to bylo to. Tam se ještě technická, když se jedná o tohleto jedno hřiště, tady v Lučicích není to jediné hřiště. Budu potom navazovat vlastně požadavky na další WC, na dalších hřištích. Vlastně proč ne? jsem rád, že jste tím přišel. Jako šlám. Komu se pro investice? No. Zkuste to specifikovat, kde by ještě dál měl být na hřiště. Na dvkách hřiště, co má být. Kulturální taky samozřejmě, my taky hřiště, ale na stoleře hřiště. U oranžáku není žádná zástavba, tam se lidé dobrý. Takže jsem z toho důvodu, takhle se to dělalo cukrárny, poslední rok tam cukrárna není, tak bude, připadá naprosto jako adekvátní. A naopak bych akorát to
usnesení doplnila, ale možná jste to chtěla, nebo jste to chtěla doplnit ty. Já bych ještě k tomu doplnit o jednu větu, že zastupitelstvo ukládá radě města prověřit možnost řešení trvalého vence v objektu v Lecce. Takže to máme starostko úplně jiný nápad, ale já jsem k tomu ještě chtěla dodat, velké schořelo, já jsem toho pamětníkem. Ale chci k tomu ještě říct, abychom se takové věci neobávali. Je to asi 10 let zpátky, co se něco takového stalo. Možná už to občan, který to zapálil a nežije, možná i tu žije třikrát tolik, to prostě je věc, věci jenom nějakého dohadu. A já se domnívám, že není důvod teda kvůli takovéhle příhodě, jak si tu myšlenku úplně zatratit. Druhá věc je ta, že to VC, myslím si, že to tak funguje i v současné době, se nekupuje, ale pronajímá. Myslím, že nebylo tehdy naším vlastnictvím, že jsme měli nějakou nájemní smlouvu a ten vlastník, čili pronajímatel té věci, si potom ty věci zajišťuje dále. Ale vím, že to VC vlastně bylo tady vlastně na začátku, jako na tom rohu Letecké ulice kousek od pošty, a že v tu dobu teda veřejnost byla velmi spokojená, že něco takového máme. Takže zrovna tak si myslím, že veřejnost by byla velmi spokojená, kdyby to VC bylo u hřiště a možná i někdy u nějakých dalších hřišť. A hodně bych požádala kolegyně a kolegy, aby teda tu myšlenku úplně nezatratili a zároveň teda, abychom zapracovali do toho usnesení i vlastně tu žádost, kterou já jsem měla trochu jinými slovy, ale je to stejné to, co říkala Petra a Tereza, že bychom požádali jako zastupitelstvo radu města, aby prověřila a projednala možnost vlastně umístění VC ve stávající objektu města Dubník. Protože to, jak jsme před chvilkou slyšeli, že hnedlíky tam zatím budou, a tak asi by to bylo nějak technicky uchopitelné, že by tam taky třeba pomocové té. Já bych, aby to, co jste teď řekla, považovám jako za proti návrh usnesení. Takže my jsme se tady společně to tak děláme. Obvykle děláme, takže jsme ho doplnili ještě o tady tuto větu. Já bych si dal tady slovo taky do diskuze, já bych navrhoval tohle z toho postupovat po krocích, to znamená v první řadě to, co jste řekla, bych pověřil v tom areálu Budví. V případě, že se řešení vůbec žádný nenajde, tak by se mělo pokračovat v hledání další řešení. Třeba mobilního VC s načasováním určitého tému. Protože myslím si, že určitě ne pro najmu, protože já nevím, kolik oni za to chtěl, bylo to 650 lidí. Ten problém se vyplatí na kratší časový úsek. Dáme na hlubu, tak se vyplatí toho úsek, tak se to bude. A jestli můžu ještě k tomu výkoli, z policí to je naprosto zkrácené, aby byl v policijních prostorech střežený, ale pokud by tam nějaký prostor zůstal, nevím, jestli to budou, co se s tím prostorem bude, je to velice složité, daleko jednoduše je ten návrh zakoupit prostě tu kabinu mobilu, protože ji můžeme využívat i jinde na těch soutěžích. Protože tam dneska my nemáme žádný elektroměr, nemáme tam žádný vodoměr. To znamená, že napojení elektřiny, napojení vody a provoz a udržba toho WC v té budově, zamykání a tak dále je problém. Tam zůstanou nějaké prostory, pane Ludvíka, z hygienických důvodů, tam má prostě zase on provozovnu, tam má WC pro personál. Nemůžeme říct, že do toho WC pro personál, kde si vyhrávají kliniky, bude veřejnost. Jde to daleko dráž ta rekonstrukce i provoz, než zakoupit kabinu a jednou začasný kardy víc a možnost jít tu kabinu převíst na tu klasickou službu. A ještě to doporu, že by bylo docela konstruktivní návrh umístit to do návrhu provozního rozpočtu, kterým se na pořízení té kabiny a místo tohoto materiálu, který za tím bude to najdeš. Já teda, jestli mohu říct, takto řešení, co znamená pan Tajný, s absolutně vyloučinkem, protože když je hasičská soutěž, tak asi všichni, co chodí na hřiště, nebudou v tu chvíli na hasičské soutěže, ale na oranžovém hřiště by to velice potřebovali, takže to si myslím, že by nebylo reálné. A naopak pro tu hasičskou soutěž, pokud jsou tam potíže tohoto typu, tak není nic jednoduššího, než to velice si
najmout, že objednat prostě tu firmu a pronajmout si ho, protože náš rozpočet řádu desítek milionů takovéhle částky určitě, určitě snese. A na mě to tak trošku jako dělá dojem, jako, že tady hledáme důvody, proč to nejde. A ne najít řešení, jak to udělat, aby ti návštěvníci toho hřiště, což jsou teda děti plus jejich doprovody rodiče nebo další dospělí lidé, prostě měli tam běžné zázemí a nedocházelo tam problémů, který používání hřiště přijeli. Že tam je dobrý návod mobilizace. Tady jsme řekli, že to uděláme pro hřiště, ale s tím, že v příštím roce se na průběhu roku, je to tam 8 let, takže v příštím roce by se to mělo zrealizovat, jakmile tam budou policajti, tak by nám to nějak pomohli ovlivnit. Ještě, jestli se teda mohu zeptat, to hřiště přes zemi bude úplně potom zamčený na zemi? Není, ale tak občas tam lidi chodí, ale samozřejmě ta frekvence se snižuje se špatným počasem. Tam chodím často, hodně často. A chodí stále, že jo, ale v zimě, ale když napadne 20 číslo, tak ne. Když bude to zemi špatný. Já to, že mě tady přijdu nějaké usnesení, které je předčasné a realizovatelné. Prostě do rozpočtu návrhu už provozního, když bude dneska překáž v létě, můžeme dát návrh, zjistíme cenu, že jo, můžeme předkladat to zjistit cenu a dát tam návrh na pořízení VC a dát za sebou jít třeba pětnu a v červenci se vystavuje. Ale to tam otrvá předčasný, prostě to se tam bude řešit, že jsme nesplnili usnesení. Ne, to nevím, já to uvědomím, že bych reagovala, to říká pan tajemník, ten návrh usnesení zněl, že se doplňuje o prověřit možnost umístit, ne o umístit, prověřit možnost. To se týkalo toho mobilního. To usnesení se mělo doplnit o to, že se má prověřit možnost umístit trvalé WC. Jo, protože i ten návrh toho bodu se jmenuje umístění mobilního WC, protože to usnesení, která to mobilní tam neopakuje. Obecně k tomu samozřejmě ideální úplně by bylo VC pro veřejnost, ale umíte si představit ty provozní problémy. Jo. Když by to VC fungovalo jenom prostě v určitou dobu, jo. Když bude otevřený i v noci a tohle, já si to vůbec nebudu představit, co se všechno může tam přijít. To záleží, jak se nastaví provozní doba. Samozřejmě, takže prověřit ty možnosti je jako naprosto v pohodě, ale bude to tam prostě končit, ale nevím, že třeba 18 hodinu, a pak by se to bude velice obtížné. Já se hlasím. No, prosím. Já se chci zeptat, jestli mobilní Tojka má nějaký přebalovací kůl, jestli tam vůbec existuje, to už jste zjišťovali. A potom se ptám, jak se taková, to je ta plastovka, že taková, jak se to dá zajistit proti odnešení na začátku, že podmínkou, že tam bude ta policie. Ano, a když spojeme, že to někdo přehrátí, zničí, rozkope. Rozkope hlavně, to bude. Večer, ten je každý večer, tam je skupina mladíků, děvčat, kteří si tam vykuřujou, vedou tam řeči. A ještě tak... Hodně bych se toho bál. A úplně jako možná promlouvám. Fakticky tam jsou ty, a tam chodím kolem. Kolikrát je vyhazuju, že jo? Protože říkám, to je pro děti do 12 let. Takže má tak, že nevyhazuju vůbec celou dětí. A dalo by se jako obezpravit ta bunka, kde byla jako... Jsem si udržovat a přijede tam nemohá ta skupina. To bychom museli prověřit. Já jsem taky nevrhl na radě, že bychom tam vybudovali nějaký pevný věc, kladní budku, že jo, ale takový vybavenou prostě tohletou účinností chemickou. Když to usnesení, tak už se to je zatím nesplnitelný. Ukládá radě a tak, takže se to musí navrhnout do návrhu rozpočtu, pak se to musí
udělat, až když tam bude ta policie, čili je to předčasný. A teď je to výborné, ale když třeba přečtvrtě roku. A není to pro malé děti moc velký? A to jsou detaily už. Je vylově jedna, když jí tam. No, prostě by se mnou. Tak jestli můžu říct, já jsem dojistý diskuce, která tady proběhla, tak si myslím, že je tady nějaká shoda na tom, že by jenom špatně nápadno stavnou toaletu mít. A že, jak jsem pochopil, tak by to bylo možné i příští rok, až tam bude policie. Proto bych navrhoval to usnesení upravit na následujícím způsobem. Zastupitelstvo města ukládá radní města zajistit v roce 2016 instalaci WC s přebalovacím pultem do blízkosti TZR oranžového liště. A zastupitelstvo města ukládá radní města prověřit možnost umístění WC ve stávající budově policie. To už mohlo být. Jo. Jo? Souhlasíte s tím? Já si taky souhlasím, kromě toho přebalovacího pultu. Protože to bylo mě to přebalovat na hlavičce, že jo? To bude asi komplikace. Třeba bych se trošku Bude to dvojnásobně. A teďko tam nebudu stejně chtít přebalovat, protože říká, že to tam někdo znečistil a to dítě se tím onemocní a tohle to prostě nebude to pomalu uzavřený prostor. Jinak se všem souhlasím. Je to poměrně standardní věc, že záchody bývají doplněny přebalovacím pultem. Myslím si, že i tak to jde vyřešit, prověřit, jaký to má parametry a nemusíme to tady rozebírat. To bych si myslím, že bude diskuzi narazit na to. Jak bude diskuzovat ten přebalovací pult, až se tam něco stane, bude odpovědnost na městě v našich silách, není dezinfikovat. Byste to prověřit u některého jiného města, kde mají veřejné záchodky s přebalovacím pultem? Já bych teda napsal možnost vybavení stresu, že ta solový pamirek nebyla a podná to dítě vůbec na ten záchod vzít, tak byla z toho šokovaná. Ale je potřeba si uvědět, protože tam dostě okamžitě vystane potřeba udržby a odpusty. A ne jednou by. Pak je možnost pronajmout na 3 měsíce, vyzkoušet, proto jsem o tom mluvil. Říct, necháme si. Vyzkoušet pro nájem na 3 měsíce. Já bych si myslel, to je taky dobrý nápad, já bych navrhoval, aby jsme to zavedli někdy v jara, protože teďko v zimě jako tam té výstavno bylo důležité, tam ta, jak by si kontroloval tou veřejností, že tam jsou lidi, že na to koukají, že tam v zimě se setmí ve 4 hodiny, tak prostě to je hrozně omezené. Zastupitelstvo města ukládá radě města zajistit v roce 2016 instalaci mobilního WC, jo? Pro použití na poražení zjištění. Bude prověřeno, že je to na radě, jestli to na mobilního WC, to je instalace. S tím přebalovacím pultem, no. Já bych ho tam nechal. Pokud kvůli přebalovacímu pultu to usnesení zamítneme, tak ho tam nechci, ale... Dobře. S přebalovacím pultem do blízkosti tzv. Oranžového hřiště. Zastupitelstvo města ukládá radě města prověřit možnost umístit velice v prostoru areálu. Postavé, nemělo mi to přečíst, že jsem to napsala, mobilního WC, případně s přebalovacím pultem. Tak já myslím, že to stačilo, tak nejdřív ho budeme hlasovat pod proti návrhu, s toho slovíčkou případně. Souhlasíte, aby jsem hlasoval? Můžu být, jak myslím, že to řešíme, co kdyby jsme zkusili indikativní hlasování, kdo souhlasí s přebalovacím pultem? A teď jsme se tím netrápili. Kdo byste chtěli mít usnesení přebalovací klub? Kdo je jenom takový orientační, to
není faktický orientační Takže bude přijato. Takže kdo souhlasí, kdo je pro s usnesením, který zahrnuje slovo případně vybavením, kdo je pro? To už je orientační nebo ne? Je to jedině bez protinávrhu, měla by jiný návrh. Ano, ano. 14.